Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze City Skylines. Konečně jsem přišel na to, proč se mi staví samý evropský budovy, nebo samý, no, některý. Protože samozřejmě jsem měl zaplay mod pro stavbu evropských budov, logicky, že? Takže jsme ho vypnuli. A jak si to mělo za následek něco, co jsem nečekal, protože jsem čekal, že spíš než... Že se prostě ty budovy akorát změnějí, přestavějí, jo? Že se tady prostě takhle jako dělají takhle a najednou z nich budou zase ty klasické budovy ze City Skylines. No, bohužel se to nestalo, stalo se to, že se zbourali prostě. Konec, šluz, finito, nazdar, s Bohem. Ha! Všechny ale, jo? Nejenom budovy... nejenom budovy jako pro lidi, ale i obchody, nejenom baráky, ale i obchody. Takže to je opravdu naprosto geniální, co se stalo. Na to bacha všichni, až budete něco takového vymýšlet, tak jo, dejte si na to pozor. Budeme asi dneska v dnešní epizodě muset dělat něco, hele, zrychlíme to, maximálně brutálně to zrychlíme, protože ono se to bude vyrovnávat, že jo, a mezi tím se to postaví. Ale budeme dneska asi dělat něco tady. Tady jsem přemýšlel, jestli náhodou by třeba nebylo vhodný tady postavit taky ty nájezdy, protože vemte si, že tady máme nájezd. A tady ten nájezd nemáme. Proč tady nemáme nájezd a tady máme nájezd? Jako... Jo? To co tím myslím. Protože když pojedete odsaď a chcete se dostat sem, tak jasně, můžete jít tudy má. Když to chcete zjít přes kruháč, tak byste tady museli najet, udělat bžu a tady sjet. Ale tady nic takového není, tady je nájezd z téhle strany. To samé, kdybyste chtěli jet z téhle strany, protože tady to asi nejspíš napojíme, ano, to bude ten hlavní důvod, tady to napojíme dále, pak na tu dálnici, tady postavíme další sjezd. A ty lidi, když pojedou tudyma, tak se budou chtít nějak dostat, že jo, sem taky. Tady mají sjezd, teda, který je takový, jo, to je dosměrka, takže to... Takže tady bychom mohli udělat nějaký ty sjezdy, nájezdy, výjezdy, co to je? Hele, to je dvojita, ne, to je jako státní silnice, nejspíš to berou. Tohle to je dvouproudová dálnice, tří, bariéry, čtyř, pěti, co tady máme dál, přihodí šesti, wow. To tam stavit nebudeme, postavíme tuhle tu rampu. Rampu bychom postavili asi odsaď. Co? Zvedneme to rovnou. Musím takhle ještě zvednout. Ne, nemusím to zvednout už. Já nechci takhle úplně. Co když takhle? Takhle? No to je hrozný, to vypadá příšerně. Jak to, že tady to vypadá tak krásně a všechno, jakože to dělal někdo, kdo ví, jak se s tím dělá, a tady to tak nevypadá. Nehledě na to, že to dělá někdo, kdo neví, jak se s tím dělá. A co to dá dál? Mě to furt háže sem. Ono to nechce dál. Tak. Ať to smažeme. Ne, ono to prostě furt chce zatáčet. To je... Když to dáme takhle... Je to takové... ale bude to fungovat. Když to dáme takhle... Tak je to víceméně symetrický. Teda až na ten přechod tady a tohle z toho. Odstraníme světla. Všechna světla odstraníme.
Ono by bylo fakt lepší to navázat pak na ty jednotlivé silnice, jak je to tady teda. Uvidíme, jak to bude fungovat, když tak to předěláme. Zatím to necháme takhle. Z dálky to vypadá docela symetricky. Na první pohled. Všechno nám tady se staví, upgradeuje, no vidíte to, už jsme se zase dostali zpátky. Už se to zase všechno staví. Jo, už se to hezky staví. Tady teda se místo tohle se postavilo tohle, to nechápu proč. To je všechno tak nějak divně postavený. Obyvatelé teda nám utekli, měli jsme 28 tisíc, 2 tisíci obyvatel najednou zmizelo během sekundy, prostě vypařilo se. Jak nějaká epizoda Doktora Who. Záhada. A co my naplánujeme tady za nějaké středisko centrum. Ještě jsem si říkal, jestli to fakt tady neudělat teda symetricky. A asi jo, jako uděláme to tady takhle lehce symetricky, že to tady uděláme takhle. Co? Ale když už to máme... Tak. A to ještě sem? To už je zbytečný, si myslím zase. To už mi zase přišlo zbytečný to dávat i sem. Tak. Už jsem dokonce přišel na to. Jsem se informoval. K čemu je tohle? Je v podstatě je to autobusový nádraží. Jo? Vy si to někam... Ale víte co, já vám to ukážu prakticky. Ono by se to hodilo úplně nádherně sem, jenže tady to prostě nemám jak kde kam dát, jo, to je... Ha. Já to nemám tady prostě kam dát. Tady. Bacha. Kdybychom to postavili tady. Zbourali teda tu cestičku, posunuli to. Dali to sem. Je to v podstatě to, že my tady máme jednu trasu, jednu stanici, druhou trasu, druhou stanici, třetí trasu, třetí stanici a tak dále a tak dále. A k tomu právě slouží, a je to tady takový jako blbý, že jo, ty autobusy, ty zastávky a tohle, a k tomu právě slouží tenhle ten, jak se to jmenuje, hub? Bus station, aha, to je bus station. A tohle taky, to je bus line, aha, oni to mají takhle. A k tomu, tam budeme tomu říkat autobusový nádraží, k tomu slouží tohle to nádraží, kde prostě... Ono to není moc tady vidět, tady to třeba vidět na té vodě paradoxně. Tady vidíte, že tam máte víc těch jakoby zastávek, tam můžete postavit, jo. Máte tam víc těch linií, můžete tam napojit ty jednotlivé linky a řekněme, že tady v tomhle městě máme 1, 2, 3, 4 linky, takže dali bychom to sem a všechny 4 linky bychom svedli právě na tohle nádraží a v tom nádraží by ty lidi mohli přestupovat z jedné linky na druhou. Jo, bylo by to prostě takový, jak v reálu. Jednodušší. Praktičtější. Lepší. Akorát teda opravdu to není kam dát. Leda sem. Což by ovšem znamenalo zrušit ty zastávky tady. Zrušit, protože my je máme i tady. Vlastně aspoň teda u zelený a u modrý. Přesunout je do toho hubu přímo. Protože tady je takováhle silnice, ta by to myslím, že unesla. Tohle to bychom přenesli sem. Tohle to by bylo teda extrémně vytížený. Tohle to taky, no ne, že to není teďka vytížený. No uvidíme. Jsou to takový ty plány, který bych si rád vyzkoušel jako bokem a pak je nějakým způsobem aplikoval do toho let's play. Jak se nám daří tady? Tady se nám daří tak, že to zatím pomalu všechno upgradeuje zase zpátky na ten maximální level, na kterém to bylo, když jsme to všechno zbourali teda. Ach jo. A tady bychom teda mohli něco začít dělat. Tady bychom mohli dělat něco... Pojďme se podívat. Jo, to jsou monumenty, tady jsou unikátní budovy. Wow, co to je? Tady bychom mohli začít dělat něco třeba... Ještě s těma unikátníma budovama, co tady máme. Nákupní centra, tohlensto. Problém je, že ono to vydává strašně hluku, tyhle ty baráky.
si to nemůžu dát. A můžu to dát sem. To by se tady strašně kazilo výhled. To ne, to je takový blbý. Co je tohle? Expo centrum. Expo centrum. Co tady máme dál? Kasino. Muzeum moderního umění. Hele, muzeum moderního umění by vůbec nebylo špatný, co? A tady je rovnou stadion. A ten stadion dělá strašný bordel. Ten bychom museli dát někam jinam. Stadion bychom museli dát někam jinam, ale kam? Tady není nikde místo na něj. To bychom museli dát někam takhle už. Ale ten tam asi nebudeme dávat. Já nevím, ty stadiony dělají strašně bordel a otázka je, co postavit kolem toho, že jo? Protože na ten hluk si stěžují všichni, na ten hluk si nestěžují jenom obyvatelé v těch svých domcích a barácích, ale stěžují si na něj i zaměstnanci a prodavači a vůbec obchody. Ale tady ještě něco. Aha. Něco tam je, ale nic z toho nemáme jaksi objeveného. Co jsou to? Observatory. Já musím mít 1000 opuštěných budov ve městě, abych mohl postavit observatoř. Co to je za blbost? To jsou budovy, které asi jako člověk postaví jenom v určitých extrémních případech. Dobře, ale postavíme tam moderní muzeum. To si myslím, že by tady teda mělo nějaký jako asi význam. Tak. A postavíme tady... Chtěl jsem tam ještě něco postavit? Přátelský ten park. Friendly Neighbor Park. A proč ne? Bude přímo takhle. Mohli bychom tady udělat i cestičky. Cestičky. Který zase nemáme teda. Jo, vidíte to, oni tyhle ty cestičky, ty betonové, v podstatě mají lampy u sebe rovnou. To je super. Dobře, ale chybí nám tam jedna podstatná věc a to je přechod pro chodce. A lepší než dávat asi dva je dát jeden takhle doprostřed přímo. Oni si hezky sejdou k němu. I když v reálu by ty lidi chodili samozřejmě mimo přechod, to je jasný. To je naprosto jasný. Hele, vodu jsme sem zavedli minule, no to je krásný. Dobře, takže poptávka po obchodech není příliš velká, což ale vůbec nevadí. To nám nezabrání v tom, abychom tady něco začali stavět. Tak, celá obchodní zóna tady zase vykvete takhle. Hlavně, aby se to spojilo teda s tou... S tím muzeem. Muzeum už je naštvaný, že furt nemá elektřinu. Oni asi budou potřebovat nějaký elektrický vedení právě třeba kvůli nějakým exponátům nejspíš, že jo. Budou potřebovat je nějakým způsobem chránit, protože některá ta umělecká díla vyžadují stálou teplotu, že jo. Taky, aby je to nějakým způsobem z hlediska času nepoškodilo. Takže... Dobře, že už jsme tam zavedli. Zavedli jsme tam elektřinu. Tak, zase se nám tady válí nějaký požadavky na kancly. A můžeme udělat takový malinký kancly. Tak. A budeme moci... Bude tady nějaké bydleníčko, nebo tady nebude nějaké bydleníčko? Já bych možná tady viděl jako bydlení tady v téhle uzavřené zóně, v těch uzavřených zónách. Bychom mohli tady udělat... Trošku to zalesnit. Tak. Jenom takhle, pak
pak samozřejmě ty stromečky se odstranějí, jakmile tam něco postavíme. Ale tady bychom teda mohli postavit v té vnitřní zóně kolem toho parku, že jo, to by taky nebylo špatný. Mohli bychom tady, ale ty lidi už tam chodějí, no vidíte, jak tam chodějí, no to je krásný. Mohli bychom tam teda, i když on vlastně vydává nějaký, počkej, on vydává, jasně, on vydává tohle a tady to vydává taky tohle. No nevím, jestli bychom tam teda měli udělat. A on vydává teda nějaký. Jo, vydává. Vydává ten noise pollution. Znečištění hlukem. No, tam asi žádný nebudeme stavět domečky u toho. To je zbytečný. Cestičku zase nějakou vezmeme. A navážeme to takhle. Tak. Hezky to tady takhle rozvedeme ty cesty a řekněme, že to bude takový zase kancelářský centrum tady. V těch kanclech, ty kancly sami o sobě vydávají strašně moc hluku. A nemyslím si, že by jim to nějak třeba extra vadilo. Asi, že jo, že tam budou mít nějaký hluk navíc. Takže tady budeme moci postavit takhle další. Budou mít aspoň jít, že jo, kam na oběd. Abychom jim teda dopřáli nějakého. Nějakých obchodů, kde si můžou něco koupit, protože nejhorší, když pracujete někde, kde prostě v okolí není nic, kde byste si mohli nakoupit během polední pauzy. Kde prostě není absolutně nějaký krám, kde by bylo cokoliv, nějaká blbá večerka nebo tohle, tak tady mají hnedka takhle obchůdek, kde si nakoupějí. Otázka, co kolem muzea. Těžko říct takhle z hlavy. Necháme to uležet. Zatím se nám tady zvedá poptávka po bydlení, což je jedině dobře. Protože náš počet obyvatel opět tak nějak jakože stagnuje. Jo? Tady se to tak jakože doplnilo lehce. To není ještě úplně na max. Víc služeb. Jaký služby by tady chtěli? Mimochodem, půjdeme zkontrolovat naši dopravu. Jak to tady funguje, jak to tady běží. Lidi proudí, chodí. Výborně, metro maká na plný obrátky. Autobusová zastávka, tady ta naše vytížená, už není vytížená, už pohodlně stíhá. To je krásný, tady přes ten nadchod taky proudí kvanta lidí. Tady nám volíží poloprázdní autobusy, to je pohled, který jsem ani nečekal v životě už. To metro udělalo svý, no. To metro a ten nadchod. A vlaky už jezdí taky perfektně, takže to je paráda. Jedinou věc možná, kterou bych u těch vlaků uvítal, je prostě nádraží, který by mělo víc nástupišť, víc kolejí. Já nevím, jestli teda tou cestou, nebo tím způsobem, jak toho docílit, je udělat prostě nádraží jako zase takhle k tomu, jako otočit to, že jo, aby to bylo u sebe. A mít jakože druhý nádraží. To mi přijde strašně pitomý. Já mám tady nádraží. Se 4 kolejma. Problém je, že když jsem ho naposledy kdysi použil, tak mi to schazovalo hru. Ta hra padala. Tak to nebylo zrovna dvakrát jako úžasný. Tak toho bych se chtěl docela rád vyvarovat.
a nechtěl bych něco takového opakovat. Tady máme docela klidnou čtvrť, čehož bychom mohli využít ke stavbě tady obydlené zóny. A takhle. Budeme pak muset ještě samozřejmě vymyslet dopravu městskou. Zase. To bude asi ale úkol pro nějaký další epizody. Teďka to asi nebude zrovna na pořadu dne. A tady bychom mohli teda zase udělat nějaký přechod, když už jsme u toho. Tohle. A vidíte to, tady bychom to mohli úplně krásně navázat sem, tady je přechod. Krásně navázat sem, tady hodí další přechod. A máme perfektní takový pěší spojení až do města. Dobře, metro tady určitě bude taky. Ježíš, ty lidi se nám stěhují, protože tam samozřejmě nemají nic. Že jo, nemají tam... Nemají tam elektřinu. Zkusíme to takhle. Zdali pak to... Když ty poptávky po komerčních zónách je strašně málo. Snad tam něco vyroste. Mně se tam nechce hrnout to vedení, ale asi budeme muset teda. Asi tam něco zavedeme teďka, jenom tak jakože... Aby se neřeklo. Tak. Než se tam postaví, než to spojíme těma barákama. To je asi úplně nejjednodušší způsob. Tak, výborně, hele, tady jsme udělali takovou mezeru mezi tím. Nenápadně, že jo. Takže tam můžeme postavit opět takové další spojení. A to samé. Uděláme tady. Tak. Lidi budou moc chodit. No vidíte to, jak jde hezky. Tady mají přes ulici Muzeum moderního umění. Paráda. Tady budou potřeba dvě věci. Tady bude potřeba vlakové nádraží a tady bude potřeba takhle spojení s dálnicí. Samozřejmě tady se to nabízí hezky prodloužit tohle. To bude fajn, to se bude prodlužovat krásně. A... Tady nám to moc jako nevyrostlo úplně, ty baráčky. Proč tady je to jenom takhle? Proč to není celý? Proč to není celý? Trošku štve, že se to nikdy nepostaví tak, jak jako bych si představoval. Tady se to postavilo teda na takovýhle nějaký ich. A tady... No, to je prostě... Tady budeme moct udělat to samé. Ale tady se to postavilo teda už, takže vedení můžeme zbourat. Výborně, to tady nepotřebuju, to ono to hýzdí vždycky tu zónu, tu oblast. A kancly máme nějak. To jsem nechtěl teda, abych pravdu řekl. Tohle jsem... Budeme muset asi dezónovat. Už se tam něco stavělo, sorry. Sorry, byli jste moc rychlí, musím vás zbourat. Šli jste na to moc hr.
a vůbec jste nepřemýšleli o tom, že to ještě není funkční tam. Tady je to takový kopec. Dobře. Trošku mě teda štve to... To, co se stalo s těma evropskýma barákama. To je strašně napitel. Zvlášť, že mi to zbouralo. Hlavně, že ty lidi odešli z toho. Tam byl jeden. Tady, myš, přesně, tak, super. Tak, výborně, hele, všechno to tady spojíme, to se budu muset přestěhovat, to trošku přestavit ten svůj. Všechno to tady spojíme, tady takový obchodní centrum, tam postavíme nějaký ještě malý věci. Tam budeme doplňovat postupně, budeme tam doplňovat takový ty detaily, jak už vždycky doplňujeme. Co oni tady kecají? Nemají nedostatek zákazníků. Jak to, že máte nedostatek zákazníků? To není možný, že máte nedostatek zákazníků. Tady je, víte, tady dostatek obyvatel přece, ne? Budeme muset asi ještě tady postavit pár teda baráčků. Budeme muset zaplnit asi veškerý místo, který tady je. Tady je klid strašný, to je hezký. Tady ještě taky, ale tady je bordel. Tam je bordel hrozný. Tady má, už tady máme místa normálně, tady jsme nějak jako úplně nestavěli, nebo jsem to nějak... Já jsem tady nechával vždycky strašně moc místa, jakože... Co tam uděláme, že jo, pak. Co tam bude, jak to rozšíříme, jak to postavíme. No a nakonec je tady tolik místa, že to můžeme rozšiřovat teď. Tak. Tady je, ty bláho, to bude barák. Hoří! A jinak mrkneme na to, jak si vedou naši staří známí tady. Kde pak máme tady vily všechny, co jsme postavili. Rysínova vila, nevím, jestli Rysíno ještě kouká. Darlonova rezidence. Tady bude někde Senžinova. Jestli jsme ji teda nezbourali. Senžinova je tady. Ty krávo, Senžin, to je sídlo. To je sídlo. Nějaký třípatrový s bazénem tady. No, ty bláho. Je tady ještě někdo? Krakenhaus tady. No to je vila tohle, ale to je hodně luxusní vila. Nějakou mexickou služku tam mají určitě. tady už jsme nic... Ne to. Tady jsme dávali teďka naposledy Friedrichovice rodince. Baráček. Tenhle myslím, že jo? Jo, Friedrichovice rodince. Pardon. A... To se samozřejmě nezměnilo, to zůstane už asi takovýhle, no pět hvězdíček to má, nebo spíš pět úrovní už to, hele, tady nám sedí Jeremy Wright a Katie Wright. Ale my si je asi uložíme. No jestli Friedrichovic rodinka bude chtít je... No, mimochodem Taryn Green nám nějak zmizel tady asi od minula. Jestli bude zájem o to je přejmenovat, no tak není problém. Katie nám pracuje v supermarketu tady. Má blízko teda. Ježišmarja, to má kousek do práce. A Jeremy Wright pracuje v depu, v autobusovém. No to teda musí dojíždět docela daleko. Ne. Zajímavý, escape nefunguje. Tady teda, když to má Katie takhle blízko sem, supermarket, tak
A ono se to tady obejde, no ono by bylo ideální tady samozřejmě postavit takhle cestičku, že jo, jak jsme vždycky stavili, ale už to tady bourat nebudu, hele, už to tady necháme tak, jak to je. Dobrý, hele, tady to nějak už postupně se rozkvétá, musíme být opatrní v tom, co tam budeme stavět, jak to budeme plánovat a jak to bude všechno zkvétat a rozrůstat se, protože není nic horšího, než to uspěchat zbytečně. A než stavět pátý přes devátý tak, aby to prostě vypadalo nějak všelijak divně. Takže tohle bude zatím asi všechno pro dnešek. Já vám tedy moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze City Skylines. No a já se budu těšit zase někdy na příště, kde to tady konečně nějak pořádně rozestavíme, zastavíme a zase se někam dál rozšíříme. Tak čau.